Čaute lidi, budeme dneska hrát na mapu. Pozdravuj to. A budeme natáčet takový sraníčky a tam je... Já nevím, my uvidíte, jo, tam je můj kámoš Páťa. Pozdrav. A budeme hrát, Jo, budeme opakovat pušty a budeme lepší Chceme, no, ale promiňte lidi, my si to spaněte. Promiňte, jo. A my budeme jíst pušty, aby to nelepší. Tam je kámoš, tam je můj kámoš, byl, se bojí se. Koukejte! To je... Počkejte, já jdu za ním. Já ty mě opráskneš! Koukejte, jo? Co je? Já jsem Slavenku. Co ty lidi tady mějte, kámoš? Pozdrav. Čau. No, nevím. Kde je Jirka? Jirka je doma, Lucka šla s mámou. Kam? Babě. Tam dolů. My tady budeme do zítra. Táta musí ještě mi zamlouvat. Já nevím. Já jsem Slavenku. Já jsem byl s vámi, Sofinku. Nemůžem. Nemůžeš. Já vím, tam nemůžu. Já jdu číst. Už jdeme jíst bušty, už jdeme jíst bušty. Nevíme, no, ale jdeme se podívat. Yes, jdeme jíst bušty. Já budu tady sedět. Můžu si vzít jeden? Jo. A jdeme. Já chci vedle Bušty. Ale běžte od toho dál, jo? Jo. A jenom nad tím, nesmíte dávat do toho ohně, jenom nad tím. Jo. Takhle. Jo. Tam se tam sloupila to. Koukej. Podej mi telefon. Tati, podej mi telefon. Tam ho mám. To je těžký. Ale jdu jíst. To mám opřít, aby to šlo vidět. Já nevím. Opřeš mi to, prosím, ať to Je také. Budu ti to opírat, protože to... Počkej, co mám tady. Já si taky jo, nohu upírala, nemůžu. Tak budete koukat na mě, no. busty, že jo, Emi? Jo. Tak koukejte lidi. My Tak jdeme. natáčíme. Jdeme Ty jíst. busty musíte mít nad tím, ale nad, Takhle. no, takhle, no, nad tím. Mně se to moc bolí, ta ruka. No tak musíš, máš oboma rukama to držet. Ty voní. To bolí ta ruka moc. Musíš to držet, Tady mám Aby si se Mám nepostral. pokáše. musíš to držet oboma taky. Já vím. Opejkáme busty. Já vám ukážu, jak budeme jíst, jo? Čaute lidi. Čaute lidi. Běž. Teď máme to. Chata. Čus. Koušám je, proč jde? Tam byla ale Sovča. Jo, tam jsem byla já. No, to je pro všechny. Co budeme za chvilku? Jste perete, jo? Já se to hezky Musí upeklo. být hezky černý pustí. Já už ho mám černý. Musí být hodně teplý vevnitř. Já si udělala hvězdičku. Vy máte každý jeden potom ještě. Ten mašle skoro. Já taky. A máš tě Míša na se. Já jsem si tady, koukej, udělala mu máni nakreslenou mašli. Vidíš to, hele. Ne, cháhaj. Si dáme mámu potom na bojli. Tak pojď. Jde pro všechny. Já vy si to dopadně tak ne. Jste. Je, už to si mám. No nemáš. Takhle nebudeš mít teplý nikdy. Takhle nebudeš mít nikdy teplé, když budeš od toho odcházet. On se musí udělat i zevnitř. Netahej mě furt. Hej, pojďte, už ho má hezky otevřenýho. Ale teďka to úplně nenechaj mě. To je vedle, ne? To nemusíš mít na to. Ty si vedle to dáš. Jste perete, jo? Tam je taky To stačí takhle. No, to je může, no.
Nemusíš to dát hodně na oheň. Já nejsem hloupej. No tak to tam nedávej, nejsi hloupej. Tak já... No vy hejbete s tím dřevem ještě, jo. Jo, ne. Ty s tím hejbeš. Já! Nechte toho, ty vole, vy jste jak tapaři. Haha. No to je i na tebe. Haha. To je na všechno. Co je? Tak já se tam ale nevejdu. Ty tak pojď tak takhle. Já se ho chci upéct, tu už já mám hlad. No, to můžu bolí. A nic. To je takové Sofie, nuba. otevř ho zase. Pojď. Vojta už ho má, si může sednout. Ano, pojď. Ještě ho ohřejvej, já ti přesnu chleba. Kdo? Hořčici, to bylo hořčici, ne? Jo, mňam hořčice. Já si taky udělám. Tak já jdu. Vy jste mě ukradli. Nech toho, ty už to máš. Běž to. Můžu prý opejkat ještě, mi řekl. Nemusíš to dát hodně na oheň. Já nejsem hloupej. Mně se pálí ho. Hej, mně se pálí toto. Spálil párek. Normálně. Jo, kde spálil? Nespálil. No, budete strkat furt. Sofí. Dej se toho. Nebo budete opět, tak víš co, hovno. Jo, Sofí. Vy taky ale. A ty furt tady strká. Jej, tak ono se to rozhoří za chvíli. No, to potom. Ale správný zálesák i rukama, jo, buchta. Jo, tak pojď sem. Tím taky dáš malý oheň. Stačí. Proto se hádají o to. A to stačí takhle, to se rozhoří. Tak. No, a tam už se hádají uprostřed jako... Buřtíček už máme hotovej, tady se můžete kouknout. Já už mám hlad. Tak, buřtíček máme. My si ho můžeme dát. A, Takhle nahoru to dej. Nemůžeš. no, to by si udělal jednou. Tam jako bublina. To by si s tímhle by si šel zaražený v zadku. Domů. Domů, takhle by si šel. Jo, že mi vypadlo hovínko. No, já už jsem si... Zarazila bych ti. Hele, už máš málo sekund. Ty máš tam hořčici. Já vím, já si to podám. Co, ještě mám, nevím kolik, ale Ty to takhle vemeš. já si ještě budu. Lidi, za chvilku já jsem skončila už natáčení. Vojta Jdeš s taky. rukama. Je ne, ten je frajer. Ty už to máš taky. Mám. Máš? Jo, už máš taky. My už jdeme tam. Já už jdu papat. Já už jdu papat. Já už jdu papat. Papá. Já už jdu papat. Já už jdu papat. Taky hotový. Co? Jdeme papat. Jdeme papat. Jdeme papat. Furt je horký. Ne, musíš foukat, máš v hubě vítr. Jdu papat s vámi. Jdu chleba. Jdu papat s vámi. Chleba. Chleba. Vězná chleba. Ty nech, ty pusti nech. Ty si ještě uděláte potom. Hostice. Já ji miluju. Já vám připravím další. Božňuju ji. Jo. Mi dej tu nejhezčí, ten No bůz. jo, prosím tě. Mi dej nejhezčí. Tenhle je hezký, ten Mě dej je. taky. Ten Víš, bude já vám můj. připravím, prosím tě. Jo, děkuju. Ten je mám můj já. takhle. To je, kdybyste nejedli v životě. Ten je roztrhlej. To je nejlepší večeře. Bušta, ale Tady máte ten je klid. můj. A máte klid. Počkej, jak to máme jíst? Normálně se vemeš do ruky a kousneš. Jo. Ty to ale pálí. Koukej, Musíš jde. ať je to takhle dosto. Ne. Takhle si veme na moci. A pak to veme na moci, jenom si do toho kousni. Já jsem chlap. Nevadí, že to se už nějaký útěrku nějakou. No. Je to prý? Jdu papat s vámi. Jdu papat s vámi. Moc dal. Pozor, se jí nenapíchnete, to tady dal dobře takhle. A máme, dej mi říci. Už jdu. To je blbý vymyšlené. Lidi, koukejte. Ruce od toho. Od ohně. Tady si to takhle vem. Taky A bučinu. já mám. Já mám tady. Ne? Kolik jsem si vzal? Stačí jeden, ne? Jo, tak. Ne. Takhle si to přelož. A co jdeš dělat? Ty chceš jenom utřít, jo? Ne. Ne? Takhle. Co to chceš? Ty chceš taky do toho, jo? Jo, na zemi to moc chci. Cheba. Taky to tam dej. Cheba.